Když se řekne Aljaška, určitě si každý i hned vybaví nádhernou přírodu a hlavně Ameriku. Ovšem pozor, téměř donedávna Aljaška nepatřila Americe, ale Rusku. V tomto videu si řekneme, jak k Aljašce Amerika přišla, ale nejdříve si pojďme říci o této nádherné oblasti pár základních údajů. Aljaška je stát, nacházející se na západním pobřeží Spojených států amerických. Aljaška leží převážně na poloostrově a je nejsevernějším a nejzápadnějším státem USA. Se svou rozlohou 1 717 856 km čtverečních je Aljaška největším státem USA a v počtu obyvatel je třetím nejméně lidnatým státem. Hustota zalidnění na Aljašce je 0,5 obyvatele na kilometr čtvereční. První Evropané prozkoumali pobřeží Aljašky ve 30. letech 18. století. A Rusové se o Aljašce dozvěděli až po roce 1741, kdy byla objevena výpravou dánského mořeplavce. Objevení Aljašky Rusy stálo čas a velké ztráty na životech. Mořeplavec měl za úkol zmapování Aljašky a zjistit, zdali neexistuje propojení mezi Asií a neprobádaným americkým kontinentem. Mořeplavec po dlouhé době zjistil, že žádné propojení neexistuje a s touto zprávou se nakonec vrátil do rodné domoviny. Jenom pro představu, dopis z Petrohradu šel na Aljašku údajně 2 roky. Pokud vláda poslala úspěšného posla, tak donesl takzvanou bumážku za 5 měsíců. A to byl rekord. S Aljaškou sousedila Kanada a britské kolonie. Britové v 50. letech válčili s Rusy na Krymu a přetlačovali se o Afghánistán. Rusové si snadno spočítali, že kdyby jim Británie chtěla dát drobnou ťavku do týla, klidně by je mohla připravit o Aljašku. A Rusko to by nezmohlo vůbec nic. Porážka na Krymu v roce 1856 Rusy stála příliš mnoho obětí a neměli žádné peníze. A to poslední, co je zajímalo, bylo udržování spojení s kolonií na severu Ameriky. Bylo jasné, že kdyby došlo k válce, tak Aljašku by Rusko nedokázalo ubránit. A proto se rozhodli raději Aljašku prodat, než si ji nechat sebrat při prohrané válce. První nabídku dostali představitelé USA v roce 1859. Na neštěstí pro Spojené státy veškerá jednání zastavila americká občanská válka. Prodeji Aljašky ale nakonec došlo 30. března roku 1867 v hlavním městě Washington. Stokl ruské vládě vysvětloval, že se prodejem předejde budoucím střetům s USA, neboť dobře věděl o velké síle a rychlosti americké expanze. I přes další průtahy byla Aljaška nakonec prodána za pouhých 7,2 milionů amerických dolarů. Což znamená, že kilometr čtvereční byl prodán za zhruba 4 dolary. A pro ještě lepší představu, byl prodán 1 hektar za 4 centy. Prodej Aljašky tak znamenal konec ruské rozpínavosti na tichomořském pobřeží Severní Ameriky. Ovšem v té době Rusové netušili, že Aljaška má nesmírné nerostné bohatství. Kromě ropy jsou tam například naleziště drahých kovů, zlata, zinku, stříbra a mědi. Naleziště nerostného bohatství dělají z tohoto obchodu ten nejhorší obchod století. Ale nic není tak jednoduché. Ačkoliv v dnešní době všichni víme, že prodejem Aljašky udělalo Rusko obrovskou chybu, tak v roce 1867 byla situace docela jiná. Americká veřejnost označila nákup bezcenné a neplodné půdy za bláznovství. Veřejné mínění se ale nakonec otočilo v roce 1896, kdy byla u přítoku řeky Klondike objevena velká naleziště zlata. Nálezem blištivého kovu vypukla doslova zlatá horečka a všichni byli nakonec rádi, že Aljaška je součástí Ameriky. Znalost celé historie nám ukazuje, že je důležité se alespoň zamyslet nad tím, zdali by Rusové o území Aljašky tak jako tak časem nepřišli. Nejenže se ze všech směrů blížili horliví američtí kolonisté, ale v blízké době by možná projevila zájem i chtivá Velká Británie.
Ruská strana zkrátka neměla v této době dostatek finančních prostředků, aby byla schopna Aljašku proti cizím nájezdníkům dostatečně zabezpečit. Pokud by k prodeji nedošlo, je pravděpodobné, že by Rusové o Aljašku stejně nakonec přišli. I přesto nad prodejní částkou zůstává rozum stát. Několik milionů dolarů bylo za takovýto kus země i v této době prostě málo. A co si o prodejní částce myslíte vy? Bylo to málo anebo hodně? A myslíte si, že by Rusko dokázalo uhájit území Aljašky? Dejte nám vědět do komentářů. A pokud se vám video líbilo, zanechte prosím like. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.